Tak děkuji za slovo. Děkuji za pozvání. Já bych si dovolil pár slov. Je to takový zajímavý protimluv, že jsem nejvyšší ústavní činitel, když patří mezi nejmenší poslance, ale já se s tím nějak popasuju. Děkuji za důvěru. Já jsem rád, že jsem mohl vlastně pomoci k tomu, aby jsme takovýhle seminář nedělali jenom online. To je i vysvětlení tady pro pana náměstka, proč je tady tolik lidí, kolik je, protože to původně bylo jenom online. A já jsem řekl, že bychom se měli sejít jakoby i fyzicky, že to je za mě jako důležité, takže ono to je kombinace. Jo? To je kombinace obojího, nevím, kolik je připojeno online teďka v této chvíli. To pak možná pan kolega jako sdělí, ale já v tomto vždycky budete mít u mě dveře otevřené, protože si myslím, že jestli něco patří na půdu Poslanecké sněmovny, tak jsou to právě tyhle ty odborné semináře, konference, kulaté stoly, jak chcete, které reagují na aktuální politickou situaci a na aktuální potřeby těch lidí, jo, které nejsou teoretické. S tím souvisí i činnost toho podvýboru pro ochranu spotřebitele, kde my opravdu jdeme do větších detailů, u jednotlivých paragrafů, u jednotlivých témat, kde není vůbec šance, aby jsme to v této míře detailnosti projednali na hospodářském výboru a už vůbec ne na plénu Poslanecké sněmovny. Tam prostě jenom představíme v zásadě tu normu a pokud to není něco echt hodně politického, tak jako já nevím, typicky třeba EET nebo něco podobného, tak se do žádného detailu většího ani jít nedá, protože schvalujete jednu normu za druhou. Tak proto jsou ty podvýbory, já je pravidelně pořádám a hosty jsou právě i zástupci těch organizací, které mají na starosti ochranu spotřebitele, protože my tam potřebujeme mít tu zpětnou vazbu. Co pak o to, já ji nějakým způsobem mám, protože jsem s vámi v kontaktu, ale ten zbytek příliš ne. To znamená, myslím si, že takhle by to mělo fungovat a to je nějaká ta přidaná hodnota. Já tomu taky říkám i částečně, to je osvěta a informovanost. Protože my něco získáme od vás, vy zase od nás získáte nějaké penzum informací, které můžete poskytnout těm spotřebitelům, kteří se jaksi autenticky, spontánně obrací na vás, na vaše kanceláře, ať už je to DTS, nebo je to poradna při finanční tísni a tak dále a tak dále. No a tady platí bohužel nepřímá úměra, jo, že čím snadněji projde nějaký zákon, a to třeba byl příklad i toho energetického do jisté míry, tak tím méně se o tom mluví v médiích, protože novináři potřebují nějaký konflikt. To znamená, že my když tady něco projednáme velmi rychle a snadno. My z poslední projednávání zákona o ochraně spotřebiteli, že jo, to tady pan náměstek ví, 213 tisk, celá řada zajímavých změn pro spotřebitelských, velmi výrazných, od prodloužení lhůty na odstoupení od smlouvy až po zákaz falešných recenzí, dokazování při uplatnění, záruky a podobně. Prostě docela fakt jako závažné věci, včetně konce smluv po telefonu, což je fakt jako docela zásadní změna, tak to prolítlo tou sněmovnou tak rychle, já byl zpravodaj, tak vím, o čem mluvím, to prolítlo tou sněmovnou tak rychle, že já jsem zaznamenal jednu, dvě reportáže, zaplať pambu jako za ně, ale jinak ne, protože na tom byla shoda. Na tom byla shoda, byl tam jeden pozměňovací návrh Karla Haase, který prošel a tím, že tam nebyl konflikt, tak to jakoby média nezajímá. Takže to je první moje takové poučení, které bych tady možná řekl, že někdy, když tady máme ty normy, které se zabývají ochranou spotřebitele, tak to je o světě přispěje, když třeba vytvoříme umělý konflikt. Jo, i kdyby tam jako neměl, kdyby tam nebyl, protože opravdu to takhle platí. My, když tam pohádáme, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že se o to prostě někdo bude zajímat z novinářů. Protože my to nedoženeme jako politici tím, že to budeme dávat na sociální sítě, že to projednáváme. To máme nějaký omezený dosah, můžeme se navzájem jakoby nazdílet, může to nazdílet odborná veřejnost, ale samozřejmě to nenahradí to, že se to nedostane do těch masmédií. Tak to je jako první taková, berte to s nadsázkou, poznámka. Druhá poznámka je,
že my tady opravdu teda chrlíme jako jednu normu za druhou a bez té osvěty a bez té informovanosti těch spotřebitelů, občanů, to bude mít jenom poloviční efekt. Já jsem o tom opakovaně mluvil právě u té 213. Protože ti lidé, když nebudou vědět, že mají na něco nějaké právo nové, že se můžou na něco odkázat, něco se změnilo, tak oni to nevědí. Ti, kteří je budou chtít nějakým způsobem vodit za nos, tak jim to samozřejmě říkat nebudou. Logicky. To znamená, že my tady sice obecně za posledních 5 let si troufám říct, jsme viditelně, hmatatelně zvýšili práva spotřebitelů, kultivovali jsme prostředí, exekucí, insolvencí, to si myslím, že za 5 let zcela nepochybně se v tomhle tom ta situace se změnila, ale často ti, kterých se to týká, to nevědí. Takže mně chodí dnes a denně, včetně právě této chvíle, jaksi dotazy lidí, kteří mě v této věci berou jako jakéhosi, řekněme, spotřebitelského ombudsmana. Já jsem za to rád, že jsem vnímaný takhle jakoby mimo toho zlého politika, který tady pobírá nadstandardní plat a není ochoten tady topit méně než na dáne 20 stupňů, nebo kolik tady teďka je, tak jsem za to rád. Ale z těch dotazů mi to vychází, že často ti lidé nevědí, že se něco změnilo, že se to posunulo, že jsou oni více chráněni, na koho se mají obracet. A v té chvíli nevyužívají plnohodnotně těch možností toho práva. Už jenom ti, kteří se na mě obrací, tak je to podle mě vrcholek ledovce. Protože moje zkušenost je taková, že to týká opravdu tisíců, 10 000 lidí, ale obrací se jenom opravdu ty aktivní. To znamená, že už jenom ti, co se obrací, nevědí kam, tak mi napíšou, tak je to řekněme 10% maximálně, 5-10%, těch 90% to nechá na sobě a po nějaké první negativní reakci rezignují. To znamená, že tady já chci poprosit všechny aktéry, aby jsme prostě společně dělali maximum pro tu osvětu, aby se to prostě dostalo ven, souvisí to s tím prvním bodem, s tím umělým vytvářením konfliktu. Aby se to dostalo ven přes média, aby se to dostalo ven přes tyhle ty konference pro vaše cílové skupiny, do podobných jakoby časopisů, protože, jak říkám, bez toho ta ochrana je poloviční. Když ti lidé nevědí, co se změnilo, kde se změnilo, na co mají nárok, kam se mohou ozvat a tak dále. Poslední poznámka v této věci. My jsme teďka opravdu v unikátní situaci. Protože pokud jde třeba o ty ceny energií, tak ti lidé skutečně to, co jim chodí za zálohy, a jasně, může se jim to potom v únoru, březnu vrátit jako přeplatek, ale oni teďka v reálném čase mají skutečně velký problém to zaplatit. Jinými slovy, se oni dostávají do celkem životně důležitých situací a rozhodování o například volbě toho dodavatele. O koncipování té smlouvy, snově na dobu určitou, neurčitou, na jakou dobu, tady už proběhla nějaká debata, že každý z nás něco od někomu radil, typoval, nemohl něco předvídat. Jo? Někdy opravdu to může působit jako hraběcí rady, ale člověk jako opravdu neví. Já kdyby věděl, co včera proběhlo, jak jsem koupil ráno akcie ČEZu, že jo? A dneska jsem je prodal, tak jsem to nevěděl, takže někdy to skutečně člověk nemůže jako předvídat. Ale právě proto, já si troufám říct, že teďka ty spotřebitelé, zejména ti, kteří jako se rozhodují, jakého dodavatele v oblasti energie, na plynu a elektřinu, jakého dodavatele si vybrat, tak já si troufám říct, že teďka tito spotřebitelé jsou v nejcitlivější, řekněme, v nejemocionálnější situaci za posledních 10, možná 20 let, zcela nepochybně. Což znamená, že teďka bychom o ně měli dvojnásob pečovat na straně jedné, ale na straně druhé teď oni budou pod ještě větším tlakem různých těch, jak já jsem to nazýval vždycky, energošmejdů, i přesto, že jsme změnili zákon. Tam zase narážíme na to, že to, když to nedoputuje k tomu cílovému spotřebiteli, tak i ta změna zákona je poloviční. Takže teď je to opravdu velká výzva, protože ti energošmejdi teďka budou mít protože prostě hrajou na ty emoce těch lidí. A ty emoce těch lidí jsou, a když už by oni byli schopni se někomu připodepsat na opravdu třeba velmi hloupou smlouvu, hloupý závazek v době, kdy tady ty emoce tak nevládly, protože ty ceny nebyly takhle skokové, nárůstové,
tak si představte, co to s těma lidma udělá teď. Když to pro někoho znamená z 2000 platit 7000, je obrovský skok pro ten rodinný rozpočet. Když ten člověk je sám v tom bytě, tak je to úplně, úplně zásadní, bytostně zásadní, aby si lidi půjčovali na základní mandatorní výdaje, mezi které určitě patří platba za energie, za elektřinu a za plyn, tak to si myslím, že je špatně. To znamená, že oni teďka budou pod velkým emocionálním tlakem i těch energošmejdů. A tady je potřeba, aby byli chráněni. My jsme kvůli tomu změnili zákon, že jo, který platí od 1. ledna, jeho součást, ta registrace od 1. července. A k tomu si dovolím druhou část té poslední poznámky, že tím se zvyšuje tlak na ten orgán, který má dohlížet, což je v tomto případě ERÚ. A já jsem rád, že to tady paní kolegyně řekla, že ten počet těch povinností roste. My ho tady zvyšujeme, já to vím. Počet těch podnětů také roste, to nám konec konců paní Zemanová prezentuje na každém podvýboru. To znamená, jestli si dobře pamatuju, tak je to 3,5 násobek těch počet sporů už v této chvíli oproti loňskému celému roku. Bavím se o spotřebitelských sporech, to znamená tam, kde už ten člověk to dotáhne do vedení sporu. Ale ta kapacita lidská je stejná. To znamená, že já v tomhle tom bych rád nějakým způsobem pomohl těm mimosoudním orgánům, že teď se to týká ERÚ, že se to týká ČTU, finančního arbitra, aby ten jejich rozpočet jaksi byl v souladu s tím, jak velký tlak teďka se vyvíjí na ty spotřebitele. A tím bych chtěl využít i přítomnosti tady pana náměstka a požádat o podporu ministerstva průmyslu, pod které tyto kromě finančního arbitra, teda znamená ERÚ a ČTU spadá, aby ten jejich rozpočet odpovídal nárůstu práce, činnosti, kompetencí, oblastí, o které je rozšířen v posledních 2 letech, ale zároveň i toho záběru, který teďka bude ve vztahu k spotřebitelům a jejich obracení se na tyhle ty mimosoudní orgány. Protože když to neuděláme a ušetříme těch pár desítek milionů v tomhletom případě, a já jsem jeden pozměňovací návrh k rozpočtu na rok 2022 už dal, který to narovnal, ne, který to nenavýšil, narovnal to na tu původní výši rozpočtu, s kterou přišla tenkrát ještě Alena Schillerová a neuspěl jsem, tak když to my nenarovnáme, tak ta akčnost těch mimosoudních orgánů se začne samozřejmě snižovat logicky, kapacitně. To prostě je úplně jasné. To znamená, není možné se stejným personálním vybavením mít a výjist 3x, 4x, 5x více spotřebitelských sporů. Pokud ti spotřebitelé v dohledné době nebudou mít výsledek u mimosoudního orgánu, přestává to pak mít smysl. Proto ten spotřebitel tudíž přestane být chráněn, protože jenom málo kdo se odhodlá jít k soudu. Logicky. Já to vidím nejvíc jako třeba u finančního arbitra a podobně. V případě, že spotřebitel prohraje u mimosoudního orgánu, nech mi to paní kolegyně potvrdí, prohraje, tak pak už k soudu jde zcela výjimečně. Smíří se s tou prohrou a nejde k soudu. Na rozdíl od toho, co platí kolem, když prohraje instituce. Poslední poznámka, jsem zapomněl vlastně pod čarou taková aktuální věc, to jsem si dovolil interpelovat pana ministra pro místní rozvoj, jeden z nejčastějších dotazů, docela by mě na to tady zajímal názor odborníků. Byl to jeden z nejčastějších dotazů, který překonal i dotazy týkající se exekucí, což teda jakoby je u mě, ty lidi, když mě potkávají, tak se ptají na exekuce. Tak vyvolávám v lidech fantazie týkající se exekucí, tak se mě ptají na různé věci. Ale tohle to překonalo v poslední době tu frekvenci. A ten dotaz zní, a je to o vyhlášce Ministerstva pro místní rozvoj, tuším 269/2015, o rozúčtování tepla na vchod nebo na dům, který říká, že zjednodušeně řečeno, že můžete vlastně platit minimálně 80%, maximálně 200%. Ten, kdo šetří moc, tak stejně zaplatí 80%. No a já jsem v této věci interpeloval pana ministra Bartoše, on tady nebyl, tak jsem dal i písemnou interpelaci, jestli by nestálo za to nějakým způsobem
zrevidovat, zaktualizovat vzhledem k těm výzvám lidí, aby šetřili, ale zároveň rozumím, když jsem si přečetl tu důvodovou zprávu, že zase kdyby všichni šetřili, tak všichni přestanou topit, tak to odnesou ty, co jsou v přízemí, že jo, jak jde teplo nahoru, tak ty ostatní na tom budou lépe, nemluvě o tom, že když se úplně netopí, tak se tam začnou prostě šířit nějaký, já nevím, bakterie a podobně, začne se poškozovat ta samotná nemovitost, plísně a tak dále, a tak dále. Takže on to nějakou logiku má. Otázka je, jestli to nekoncipovat v této době, kdy se zároveň po těch lidech chce, aby šetřili, tak jestli to nekoncipovat nějak jinak. Tak tolik spíš jakoby takový podnět tady jakoby do pléna, protože to je aktuální věc, ty lidi to zajímá. A paradoxně mají samozřejmě, paradoxně, logicky mají na to úplně rozdílný názor. Píšou mi ti, kteří opravdu šetří a jsou třeba na paní 55% průměru toho domu, tak si stěžuje, že jí to zvedli na těch 80 a proč má teda šetřit. Ale naopak mi na základě toho, že jsem zveřejnil tu interpelaci, tak mi psala paní, která naopak je v přízemí a prostě topit musí, protože tam je hrozná zima, a že by to odnesla ona a naopak by na tom vydělali ty byty, který mají sousedy, vlastně byty ze všech stran, jsou to okrajové byty a podobně. Takže ono to není to úplně černobílý, ale mně to přišlo jako takový zajímavý podnět, kdyby vám tady chtěl jakoby vnést a chtěl bych slyšet názor odborníků, když se o tom bavíme, na tuto konkrétní izolovanou jednu věc, která fakt jako mezi lidma teďka před tou zimou dvojnásob jako se opravdu přetřásá. Já vám děkuju za pozornost.